SOLDY77 povídá dobrý večer.
Ametikon povídá zdravím všechny MLADY. Dobrý večer, dámy a pánové. Máme to tady, dneska nám odhalí PoE2. Byly krásný líky. Kdo jste viděl spoilery, přihlašte se. Nazdar Ametikone, čau Stíne, čau Karmo, čau Matesky. Ahoj Macku. Ahoj Vejceslave, děkuji ti za 9. Dobrý večer, čau Habi. Pan Martine, čau Soldy. Vejceslav, díky za pokračování v tier 1 subu. 9 měsíců věrnosti, to je solidní streak. Pošlu ti extra loot štěstí, ať padají hezké dropy. Díky! 9 měsíců od releaseu, díky moc za content od ty doby. Zač, jsem rád, že to baví. Tak zde jsme... Já jsem to nesmyslel, já to tam nechal, jenom jsem to hodil do toho spoiler tagu, který ti dovolí Discord použít. Furt to tam je, když někdo chce. Každopádně nějaký francouzský mini magazínek dostal nějaký info, samozřejmě to leaknuli už někde včera, postnuli asi bambilion článků. Od té doby už to smazali s omluvou, že to embargo nějak jako nepochopili. Ale celý ten reveal byl vlastně spojenutý. Jsem si tady chtěl dát predikci, že jo. A neměla by smysl, že? Dobrý večer všem polechtivým. Nazdar, čau. No hele, nicméně budeme mít cool určitě oznámení. Budeme mít Twitch dropy, takže jako nic se na tom nemění. Furt to bude dobrý. Furt se těším. Tak, co budeme dělat v mezičase, dámy a pánové? Doufám, že tady budeme házet kvadratránek. Chceš se nechat překvapit? Já myslím, že budeš smutnej. Pádně budou tam nějaký velice zajímavý změny. Neměl by se na svým líky, nebo co ti drželi proclení. V tier 1 subu. 15 měsíců držíš linii, respekt, ať ti vypadnou exalty i v eterie a v Vrejklastu dvojnásob. Dobrý večer. Exalty v Lástípoku, Vacku. Dobrý večer, Mijoko. Jak se těšíte na Lástípok? Těšíte se víc na Lástípok nebo na PoE2? Můžeme zaplat stream? Nějakým odpočtem? No jo, mají zaplat stream. Tyva, konečně to jde přepnout na Full HD. Díky bohu. Konečně to jde přepnout na Full HD. Minule to vysílali ve 2K rozlišení, což teď dovoluje Twitch, a my to furt v Čechách nemůžeme použít. By bylo, že tady bylo dovolené jenom 720p. Naštěstí tady máme Full HD. Vidíme konečně review ve Full HDčku. Hurá.
PoE 2, kdo řekne jinak, tak na něj pošlu stín. Ještě Last Epoch PoE 2 až při full releaseu, ok. Jsme se víc těším na Last Epoch. Já vlastně ani nevím. Já jsem zvědavej, jako ty líky, ty spoilery tam vypadají zajímavě, otázku, jak to bude provedený. Rozhodně v PoE 2, já to nechci spoilovat zbytečně, dřív než bude odhalení. A kdo chce, jak si to dohledá, máme to u mě na Discordu, tam schovaný mezi spoiler tagem, je to na Redditu, PoE 2 na tom subredditu. Takže kdo bude náhodou chtít vědět informace dřív, tak je má. Když jsem tak jako podíval jsem se, viď, a pak jsem si říkal, je to někde potvrzený a zjistil jsem, že ono. Stinch, Tak. díky za štědrý dar pro KillerTheJ, 1000 korun, to je drop jak Ty vole, s stín. Alkem. Mila approved, PoE srdíčko, DJ má buff na štěstí a já salutuju, díky. Nemám rád čekat, Mila je jen 2. Mila jen 2. Stíne, děkuji ti, muž slova, ty vole, plácnul jsem litránka. Jak byste věděli, my jsme se tady se Stínem o něco vsadili. Buď bych dostal litr já, anebo on. Vyústilo to v to, že jsem bohatší o 1000 korun. Stíne, děkuji ti převelice. Vážím si toho, že jsi muž slova. A jsi to dodržel. Cool, děkuji. Tak. Co jsem chtěl ještě dohledat? Jo. Já mám takový pocit, že se jako víc těším popravdě. Možná ne ten Last Epoch, no, ale zase jako vím, že v Last Epochu ta zábava nebude na moc dlouho a docela věřím tomu, že si v PoE 2 jako dokážu najít víc té zábavy a poladěj endgame nějaký. Podle všeho. Takže tam snad bude co dělat, uvidíme. Citově to snad bude jiný. A průběh příběhem bude jiný. Bez nějakých úplně detailních spoilerů. A jsem zvědavej, jak to tam jako vymysleli. A chci to vidět jako hezky vizuálně před sebou, protože ty spoilery tam nejsou, kdo ví, jak super ultra dobře zdokumentovaný vyloženě, i když jsou potvrzený. Chci vidět, jak to bude vypadat reálně. Pak je fajn na ty 3 dny, co to má smysl. No, to je ono, no. Já vlastně jako vím, že se těším víc na Last Epoch, ale vím, že mi ten týden bude stačit asi. No to vlastně jako tolik nevadí, že možná takhle. Kdyby to byly 2 týdny, byl bych radši, protože jenom to nebudu hrát od rána do večera Last Epoch. Nebude na to tolik času, takže neodehraju asi všechno, co bych chtěl a tolik toho v Last Epochu. Pokud má někdo volno, tak to za ten týden stihne, jak nic. Ale 2 týdny by byly lepší. Co si budem? Nicméně ten týden vlastně asi bude jako stačit. V Last Epochu si odehraju buď liče nebo nekrá, uvidím. Oboje vypadá velice dobře. A pak hrá na PoE 2, no. Jo, se v level 95, PoE 2 dead. A tak ono to trvalo úplně mega dlouho, ne? Bylo srovnatelný s tím, jak dlouho se dělali level 100 původně v jedničce, jo. Stinch povídá slovo dělá muže. A jelikož PoE 1 je ryb, kde byla Mila jen 1 a máme tu PoE 2, tak od nynějška už jen Mila je jen 2 LUL. D. Last Epoch problém, že mi nedává tolik dopaminu při dropech a craftu jako PoE. Je to fakt, no. Není tam... Narodila se první 100.
Nazar poplachu. Já nevím, čím to je, no. Je fakt, že v Lástipoku nacházíš jako konstantní upgradey toho gearu, můžeš ho postupně vylepšovat, ale díky tomu, že se vlastně jako vylepšuje ten tvůj gear postupně, pomalu s každou mapou, když jako chceš, tak to není takovej ten nárazový dopamin jako boom, teď mi dropnul Divine. Jo. A když ti dropne nějaká dražší runa, jak je to takový jako dropla dražší runa, no. Jediná chvíle nějakého dopaminu je asi ve chvíli, kdy ti dropne unique s vysokým legendary potential. Ale jinak v Lástipoku není nic, co by mělo ten efekt, jako má PoEčko. A PoEčko u každého blbýho zvuku divineu s tebou nějak prostě jako hne, i když ti dropujou furt potom. A je to asi tím, že to je prostě odvázaný od těch goldů, no. V Lástipoku máš prostě goldy a všechno má jenom nějakou hodnotu jako goldů, kterých nastřádáš miliony a miliony, takže vlastně i když ti dropne něco, co bys byl teoreticky schopný prodat, nevím, za 500 000 goldů, tak je to takový jako divný abstraktní číslo. A nemáš z toho takovou radost asi. Ten drop systém v PoE funguje v tomhle nějak jako líp. A ty chase uniky v Lástipoku jsou zagatovaný za bossema většinou. A mám pocit, že v Lástipoku není žádnej, kdo ví, jak dobrý drop, který by ti mohl dropnout na zem, jen tak, z kterého bys měl monstrózní radost. Teď už člověk neměl ani radost z těch redringů. Nazarku Bajzi, dobrý večír. Týpek má typický rootless build s mage bloodem a Nimbisem. Že si stahuje něco do PoE2. Možná nějaká podpora support repeku nebo něčeho takového, jestli tam bude. S Marčem už ani zvuk Divineu není moc spokojivý. A já myslím, že furt jo, ale taky to trošku jako rozbilo, no. Ale furt máš v PoEčku drahý divination karty, který i když ty nevyužiješ, tak víš, že to jako je cenný, že to je jako chtěný. A díky tomu, že tam není nějaký jako prapodivnej trade, jako je v Lástipoku s hromadou goldů a la aukční síň, tak to furt má tu hodnotu. Už jde o karty, i když ty karty zrovna jako můžeš měnit instantně u Faustuse, jo, a furt máš ten pocit dobrý, ještě dropne ta karta. Nevím, co by musel udělat Lástipok, aby ty dropy byly pocitově jako zajímavější, aby ti to prostě hejblo s tou hladinou dopaminu nějak. Protože je fakt, že to je problém Lástipoku. To je problém většiny akčních RPGček dneska. A mám pocit, že dobře to fakt dělá jenom PoEčko. Nevím, jak je na tom Torchlight Infinite. Má tady někoho, kdo jako nějak víc hraje třeba Torchlight? Dělá tohle Torchlight Infinite dobře? Protože Diablo to rozhodně dobře nedělá. Tam ten pocit nemám víceméně jako nikdy. Tam se to na tebe sype všechno v takovém množství, že vlastně nemáš radost vůbec z ničeho. Lástipok to taky prostě nedělá, kdo ví jak dobře, protože tam není žádný jako nějaký choice item, který by byl jako fakt cool. Nevím, jak je na tom Torchlight, no. Pocit z dropu, Raptore. V PoEčku, v Lástipoku. Jo, přesně, Dart, to je to, co jsem říkal, že jediná chvíle, kdy mi v úzovkách jako poskočí srdce v Lástipoku, je, když mi dropne 4kový legendary potential. Možná to změní ty primordial unikátky. Na druhou stránku zase, jo, ty budeš moct
Možná ta runa na Primordial bude tak rare, že to z toho udělá jako ten cool drop. Na druhou stránku ty nemůžeš tradovat runy, takže to z toho znovu ten drop jako neudělá. Nevím. A na tradu PoE 1 teď stejný pocit jako vlastní, pokud se týče lootu, jen to nastoupí o pár dní později. To je ten hlavní důvod, proč pro mě byla privátka zajímavá, po letech jsem měl upřímnou radost z dropu. To je naprostá pravda, no. Teď dávám po pár letech se jedničku tady ten questu přijme, že těch unique itemů tam taky padá víc jak předtím, takže taky přestávám mít radost z toho, když tam něco padne. A v Titan Questu toho dropovalo relativně jako dost. Titan Quest má jako takový divnej, všeobecně jako drop a loot. Byl cool. Dneska, když jsem hrál naposled Titan Quest si Soldem, když jsme tady hráli, tak jsem z té hry vůbec neměl ten dobrý pocit, který jsem mýval jako dřív. Je to prostě tím, že je člověk jako si zdegenerovaný fakt jako těma modernějšíma akčníma RPGčka. No. Je to akční RPGčko Movies Productions. A ne? Už 3D terénu moc zase teprve vývoji. A co budu muset dělat? No, někam třeba nějaký název nebo něco. Jsme hráli, nevím, asi rok a půl zpátky jsme hráli Titan Quest 1 spolu tady. Možná 2 roky. Flight má Ethereum něco jako Divine na nákup. Máš z toho dobrý pocit, když ti to dropne? Je to takový jako příjemný pocit, jako když ti dropne Divine v PoEčku? Myslím, že dávají dropy akorát na pár hodin, zmrát třeba bych rád získal až, no... To je určitá nevýhoda, ale jako chápu to, oni chtějí nahnat lidi na ten review, že jo, vytvořit si tím ten hype, strašně to pomáhá ty dropy v tomhle, takže to jako chápu, no. Dokdy jsou? To nemají jenom těch 45 minut. Budou dostupný. Počkejte, to je dobrý, ne? Já do 7 do rána, no. Na druhý den už si je jako neto, ale do 7 do rána. Peter Games zkusil dnes to... To je ono? God's Death and Reapers, na to jsem koukal. Extraction spojený s akčním RPGčkem. Vypadalo to zajímavě, jsem zvědavý. Už 2 roky plus minus, už to neměl takový feel, jako když to vyšlo. Právě no, právě. Nazdar Picasso. Dobrý večer. Já nevím, co dělá PoEčko tak dobře, že si ty dropy držejí nějakou váhu. V té jedničce se to jako pomalu, ale jistě furt zhoršuje. 2 byla vůbec jako divná, tam ten trade a ekonomika byla taková jako rozbitá od začátku. Tam se jim to nepodařilo zatím nějak jako si dostat do té fáze, ve které byla jednička, a poslední 2 ligy v jedničce jsou takový, že to taky tolik netáhne. Ale je tam spousta dalších dropů, z kterých jako máš tu radost. Na té privátce to bylo velice fajn.
To, jak psal Martin, to je naprostá pravda. Daleko větší jako radost z těch dropů. Máme za ty dropy dneska. Sunpriest Incineration, já to byl ten rare finisher toho Sunpriesta. A ani úplně blbý. A 45 minut na drop. Měli by se zapnout přesně v 10 ty dropy. Ona možná neuvidíte, dokud nerefreshnete přesně v 10, ale měli by se načítat. 45 minut po dobu toho livestreamu by to mělo být. Jsem se dobodu, kdy to chci strašně moc grindu, moment, kdy to klasicky vypínám. Hej, já jsem taky člověk, který když musím moc grindit, tak to instantně přestane bavit. Tomu jenom pár dní, jak bych mohl aspoň Legendary. Ty vůbec nevím, o čem mluví, sakra. Přemýšlím, jestli se mám někdy donutit do Torchlightu, ale s tím, jak jsem slyšel, že tomu začíná vládnout trošku pay to win, tak a mi grind nevadí, to Torchlight to docela, hej, to mi řekni, čím to je. Kde je ten rozdíl? Mě jako nevadí hrát dlouho PoEčko, ale mě strašně, já jsem aspoň ten typ hráče, který ho strašně irituje, kdybych jako měl jenom bezhlavě drtit mapy pro to, abych nazbíral nějaký určitý počet, nevím, třeba divinů, abych si mohl něco koupit. To dělat nebudu nikdy v životě, mě to instantně přestane bavit ve čtvrtce té cesty. Když si tak jako vystřídám buildy a podobně, tak je to v pohodě. Proto asi nemám moc rád jako hrát třeba nějaký buildy, kde potřebuješ ten základní budget daleko větší, protože mě to přestane strašně rychle bavit potom. Přitrodili jsme to jenom na pár desítek hodin, to dokáže být zábava. Se nedostaneš k totálnímu endgame contentu bez extra grindu nebo placení. Uf. Čím dále hraje PoE, čím více lidí to hraje, takže jde vytvořit nějaká meta, co to pak totálně zničí ekonomiku úplně pro všechny. Tak ono to tak v úvozovkách bylo vždycky popravdě. A myslím si, že hele, já si myslím, že to dřív bylo horší, než je to teď. Já si myslím, že i když je teď nějaká jako meta, jako teď se dělaly abyss hordy a nebo ty blighty v mapách, přebustěný v jedničce, tak furt si byl schopnej udělat nějakou karenci, když si dělal něco jiného. A byl si schopnej jako fungovat v rámci té hry, vydělat si na cokoliv a furt jsi velice schopnej v té hře dělat, co chceš. V minulosti, hlavně než byl třeba ten Atlas 3, tak bývala jako fakt jako jedna meta, kdy mělo smysl dělat jednu jedinou mechaniku a nic ostatního ten smysl nedával. Na to PoEčko trpělo jako třeba dobrých 5 let. Že jako endgame byl o tom, že buď budeš dělat to, co má smysl,
a to, co je jediný výdělečný, anebo nebudeš dělat nic, protože to nemá smysl hrát najednou. Na to PoEčko fakt trpělo a teď jako v posledních, já nevím, 3 letech, třeba 4, je to daleko lepší, si myslím. I když jsou strašně jako broken třeba nějaký farmící strategie, tak furt si můžeš dovolit jít hrát Delve třeba, nebo něco takového. A zdar, Ivuku. Mě zajímá, co ukážu, protože po poslední lize bych chtěl vidět, že ta hra někam směřuje. Já myslím, že budeš vlastně jako spokojený, že toho nebude málo a já jsem zvědavý, jak to udělají. Už byly nějaký jako líky a spoilery, takže už mám představu, co ukážou, ale chci to vidět, jak to bude vypadat. By to mohlo být cool. Ahoj, Lomé. Dopadl ten stream s Halkolkem, jsem pak vytuhnul, kam se dostal učil. Nedodělal jsem ten první akt ještě, pak jsem to nezapínal znovu, ale ta hra se hraje velice dobře. Je to příjemný. Fakt jako Halkolok je velice dobrý. Překvapilo mě, jak dobře se to hraje. To je strašně cool. Ten časový pres, který tam je strašně fajn. Je to docela dobrý, líbí se mi to. Musím se do toho ještě pustit na chvíli. Myslím, že by mohli zapracovat třeba na těch pasivkách tam. Nevím, jestli se třeba s tím, jak se odemkneš endgame, trošku jako pomění to, jak pracuješ s těma skillama, ale ty reliky tam jsou třeba cool. A docela se mi to líbilo. Vypadalo to velice dobře. Spokojenost. Hellclock bylo velice dobrý. Ještě si to musím nějaký den zahrát. Tam mám vlastně nějakých... Jsem odehrál akorát ten kousek na streamu. Který reliky z něj playstyle pro to jo, to je právě, to se mi líbí. To je strašně fajn. Odehrál jsem doslova 110 minut podle Steamu, takže jako mám úplný jako minimum tam. Ale minimálně pocitově se to hraje velice dobře. Musím se podívat, prokousat se ještě tím zbytkem, nevím, kdy to stihneme, protože zítra začíná Last Epoch a pak prostě PoEčko. Hold, myslím si, že Hellclock pro mě počká až před příští PoE 1 ligou, takže někde nevím, konec září, začátek října, něco takového. PoE 1 liga si předpokládá, že bude prostě v říjnu, že jo, další. Ke konci asi očividně. Teď se do toho budu chtít pustit ještě. Ale hrálo se to velice dobře. Líbí se mi tam ten časový pres. Jediný, co mě fakt jako neoslovilo tam, na čem si myslím, že by měli zapracovat, byl ten pasivní strom. Byl takovej nudnej, no. Takový jako, že tam byly věci jako rozšíření těch slotů na reliky. To jsou prostě věci, které potřebuješ vyzubat všechny. A vlastně díky tomu, jako víš, že půlku těch bodů, který získáš, tak budeš muset dát prostě cestou k tomu a do toho. Najednou to skoro postrádá jako smysl to mít nějak větvený, no. Ten více skill v dalších aktech, že ten první je, tě to baví a pak se to do teprve rozjede, jasně. A zaragy. Tam 1 až 2 klásy nebo 1 klásu a nové typy zbraní, no. Uvidíme, co nám ukážou.
Žel, tak ten strom je jiný, jo? OK, tak třeba to je potom zajímavější. Já musím se do toho ještě trošku ponořit, no, ale myslím si, že na to nebude úplně prostor. Takže zítra Last Epoch, než vyjde PoE 2 a pak PoE 2. Když náhodou bude PoE 2 giga špatná a nebudu mít za 2 týdny co dělat, tak projedem Hellclock a podobně. To taky může stát. Zabak na Twitchi! Díky za pokračování v tier 1 subu! 27 měsíců v partě, to už je ligovej maraton! Posílám auru, štěstí, ať padají mapy i exalty! Respekt a díky! Děkuji ti za 27 žebáků. Dobrý večer. Máme na PoE 2 guildu? Máme. Možná si se tam moci mlcený, když to porovnáváš. No, o to úplně nejde. Mě jako baví třeba i roguelikeový hry, že jo, takovýhle. Vím, že ty stromy dokážou, ty nepotřebuješ mít gigantický strom pasivek. Ty potřebuješ, aby ty pasivky byly něčím jako zajímavý, aby ty volby tam měly smysl, aby tam nebyly hnedka jako... já nemám rád pasivní stromy. Jinak koukal jsem na ceny v PoE 2 TED a 2500 exa za div je insane. No, to jsem zvědavý, jestli nic s tím něco udělá. Jestli se ekonomika trošku třeba srovná tuhle ligu, ale pochybuju o tom. Dopadně ty pasivní stromy, já nemám rád, když máš nějak větvený strom pasivek a na každý z těch větví je věc, kterou jako každej musí vzít. Protože pak to nedává smysl to prostě větvit, protože ty potřebuješ vyzobat všechny ty 3 věci. Tam třeba to rozšíření těch slotů na reliky potřebuješ dle mýho, aspoň z blbých 110 minut odehraného času mám pocit, že potřebuješ úplně všechny. Protože to je to, co ti jako udává ten tvůj build tam. Aspoň na tom základu, nevím v tom endgameu. Zvlášť pokud se ten strom pasivek změní. A najednou to prostě postrádá nějaký smysl a nevím, přestává to být najednou zajímavý. A stejně jako se mi nelíbí ve stromě pasivních schopností věci jako dáváš víc damage. To je tak nudný. To je tak hrozný. Proč to tam je? Kdyby to tam nebylo a ta base damage byla sama o sobě větší, a ještě když je to první bod, který si musíš vzít, proč to tam je, víš jak, jo? To jsou takové jako věci, které si myslím, že se dají vyladit a dají se udělat zajímavějc. To je jediný, na čem budu muset určitě jako zapracovat, aby to bylo zajímavější tohleto. Se je fakt na úrovni, co jsem svoje roguelike hru, to je myšlenka, na mě zapísaný. Já si upřímně myslím, že jsi docela schopnej to dělat bez toho. Dneska jsi schopnej, víš co, ono už teď nepotřebuješ umět žádný programovací jazyk a nepotřebuješ umět kódovat. Třeba Unity má spoustu rozšíření, řekněme, který ti dovolej vytvářet tu hru bez jakýhokoliv programování, doslova 0 programování a jsi schopný rozjet docela jako funkční, použitelnou hru přetahováním blbých věcí k dalším. To docela dá už teď, natož s nějakou pomocí AI a už začínají dělat různý
pluginy, které to implementují do toho a dokážou s tím pomoct. 2323. Díky za Prime. 14 měsíců držíš linii. Respekt. Posílám auru štěstí, ať v Eterie i v Reklastu padají hezké dropy. Dobrý večer, Maxe. S tou aurou štěstí. Nazdar, Maxe. Dobrý večer. Těšíš se na odhalení po dvojky? Pořád nezačal ani hrát, protože vydržím opět je to pořád stejný. To z toho mám pocit, že to asi jako bude, že to nebude jako na dlouho. Jsem zvědavý na ten endgame, jak tam bude vypadat. Tak říkám, k tomu se asi jako dostanu až ke konci PoE 2 ligy. Prvo začnu hrát, jestli to bude hotová hra, nebo zůstanu úplně jedna, koupil jsem si, bude mytoločnosti a družbu poslední rok, tak druh jako barevnej, z toho století. Jsem z toho, takže dovolená, kde makám, jasně no. Pokud máš co dělat, pokud v úvozovkách to je něco, co má smysl, jen do toho. Poečko ti nikam neuteče, zvlášť PoE 2. Nám představili obrovský update do doslova je to update na VOD 2.0, mě to posílal dával. Mi to dával. Jsem koukal na ten trailer, ten mi řekl, že mi vlastně jako nic neřekl, jenom to vypadalo, že tam je moc moderný. A podívám se ze zajímavosti na ten detail, protože já jsem World of Tanks hrával kdysi, když to začínalo, že jo, dost, velice aktivně. Plus především turnaje a podobně, takže se půjdu pak podívat ještě asi zítra, když si na to najdu pár minut, na to overview toho updateu, co s tím vlastně jako udělali za tu dobu. Ne, že bych to šel asi hrát, to ne. Ale zvědavosti se půjdu podívat, je to průser, jo. Video cirka 16 minut tam ještě, jo, já jsem si ho všiml, hodil jsem se obokem, bych se na něj pak podíval. Ale k němu se dostanu asi zítra. No. Kolik začíná vlastně liga v Lásí Poku a v 6 večer. V 6 večer zítra. To pro mě? Ok, dobře. Co někdo tu PoE 2 teď? Co to bístí? Jaký bístí? Jsem si s Andrejem bitvičku. Co si toho Andrej, co na to povídal? Konečně normální čas. Mě by vyhovovalo, kdyby to začínalo třeba v 8 večer. 6 je takových divných. A předpokládám, že jim ale stejně jako zase budou hořet servery. Já bych byl velice překvapený, pokud ten lunch zvládnou jako naprosto v pohodě. Že jsem vzal Last Epoch chce hrát tu roli, fakt? Že by se do toho ani nepustil, jo? Ta legová mechanika tam vypadá docela zajímavě. Ty itemy tam vypadají zajímavě. A ten rework liče a nekráka se mi docela líbí. Mně se docela líbí ten obsah té ligy. Ale říkám, myslím, že mi fakt bude stačit ten týden na Last Epoch. Blíží konec ligy, jdu na otočím, co tam je vždy novýho po 2 měsících. Updateuje to pravidelně teda? Já vůbec fotku nesleduju už dlouhý roky. Vždycky maximálně, když občas právě se tak nějak jako omylem otočím u Maxima na streamu, tak jako koukám a vůbec nevím, co se tam děje, protože já se tak před, nevím, 8 lety. Barva tak nějak nezajímá, pokud nepřijde droid nebo něco zajímavého. Já myslím, že něco zajímavého 100% přijde. Droid to nebude.
Co jako teď v Lasty, pokud mi strašně seděl do P2 Atlasu, že bychom stopovali po mapách něco jako velkou bestii. Příští pátek bude PoE2. Začínat ten nový update příští pátek. Hromada PoE na priváce, chtělo to už jen si dáme něco jiného. Po dlouhé době ponořit se třeba do Total Waru. Já mám Backpack Battles. Já když nechci hrát zrovna PoEčko, tak já si fakt jako užívám Backpack Battles. A nějaký další třeba jako roguelike, autobattlery a podobně. Docela mě minule, velice mě zaujmul ten autoruk. To je strašně cool. Nezabaví tě to na dlouhý desítky hodin, myslím si, že tak jako 10 hodin času a jako víc už tam nepotřebuješ nikdy dělat. Ale strašně cool. Když nevím co, tak hraju Backpack Battles, no. Funkční účet na vodku. Na typ, kde hrát zpátky World of Tanks. Mám nová klasa epizodu, jednak mě nezajímá těch mechanika. Já jsem velice zvedavý na tu Abyss mechaniku. Velice zvedavý, jak to udělají. Jestli to bude Abyss skoro 1:1, co je v PoE1, tak... ty vole. To bude hodně smutný. Dobrý večer, Douby. Bych mohl pokillovat nějaký channel point rewardy, že? Tady u toho nebrblá TTSko, nelítají nám tady kostky a podobně. Tomu, že by mělo být všechno zapauzovaný. VIPčka je zapauzovaný úplně všechno. Nice. Švary má roguelike hra, to víc, že to románky tým, to Max stream, ale Witchfire mě nějak jako nezaujalo opravdu. Já jsem na to koukal, vyloženě mi to nezaujalo. A zdar Dávo, dobrý večer. Hi, I'm Jonathan Rogers from Grinding Gear Games, and welcome to GGG Live. Today we're going to show you an exclusive reveal of what's coming next for Path of Exile 2. Twitch drops are enabled on today's live stream, so you'll be able to claim your Sun Priest's Incineration rare finisher effect by following the instructions below. Now with that out of the way, let's get started. It's time to give you a teaser of what's coming in Path of Exile 2, the Third Edict. I have called you here to save our people, to save our way. Over the ages, we have known pain like no other, but we endured, and we became mighty. Now, outsiders dishonor our shores, and we have stood by, doing nothing. Hear my voice, ancestors! Show us your strength! Show us the true way!
I understand. Tohle ptáka nesnáším, problém. The true Lakuramakoi will rise. Perfect. Jsem v support gamech, na to jsem velice zvědavý. Sprinting, no, let's go. Či to nebude pomalý. No, a máme tady Abyss. Byly, já si myslím, že ty tři krátké akty budou spousta věcí z těch dalších 2 aktů, které budou nazobaný nějak jako k sobě a do té doby ještě dají plnohodnotný akty. And we have a lot to reveal today. We'll start by going over Act 4, the next chapter in the Path of Exile 2 storyline. But that's not all. There's also 3 new interlude acts to get you to endgame, which means we're removing cruel difficulty too. After that, we'll be going through the massive changes to characters. I'm super excited to show you how I've overhauled the entire support gem system, added new skills, and yes, there are buffs. Next, we'll go over the Rise of the Abyssal, this season's exclusive league mechanic, and talk about the new rewards, crafting systems, areas, and bosses that it adds. After that, it's on to changes we're making to the endgame. Then it's time to talk about items, crafting, and oh yeah, trade. That's going to be a big one. Asynchronní trade. We'll then go over our new supporter packs and finish up with a live Q&A session where Ziggy D will ask Path of Exile 2's game directors, myself and Mark, your questions from Twitch chat. And after that, at 4 p.m. Pacific, hatch notes. They're not quite complete, but they should give you some nice details to chew on. We've got a lot to cover today, but first, another announcement. When the 3rd edict launches on the 29th, we'll be having a free weekend for Path of Exile 2. That's right, Path of Exile 2 will be free for the first time without requiring an early access key. The free weekend will end on September the 1st, so you'll have plenty of time to give the game a try. Alright, let's get started with Act 4. The story continues from the end of Act 3. Doryani has agreed to help you find an ancient weapon that can be used against corruption, the instrument of the 3rd edict. The weapon was broken in ages past, but he believes that the pieces may be found in the Karui archipelago, the home of the Karui tribes. You will need to journey to King's March, hire a ship, and set sail. When you open the map, you can choose to sail anywhere you like. Act 4 is completely non-linear, and you can visit the islands in any order you choose. Will you visit the pristine beaches of Whakapanu Island? The Karui whisper of a curse that afflicts all who travel there. Perhaps it's related to the weapon you seek. Or maybe you will visit the volcanic shores of the Isle of Kin. The Kin have been more restless recently, mining for sulfite and driven by some dark force. Perhaps you will choose to consult with one of the local Karui tribes. Their ancient wisdom could hold clues to finding the 3rd. No matter where you choose to go, you will fight dangerous beasts, find fabulous treasures, and battle incredible bosses. A challenger! Come, Yama sees your soul! There are 8 islands to discover, each teeming with its own flora and fauna.
Act 4 contains over 100 new Lokace monster vypadají types, cool. 16 new areas, To bylo svěží. 12 new bosses, and plenty of other interesting encounters. There's a huge amount to show, but we're not going to spoil too much here. We want to give you a chance to discover it all for yourself. What happens after Act 4? Well, until now you had to repeat the entire campaign again before you could face the endgame. But after adding Act 4, the game is far too long to make you do that. We needed something else to do in between the end of Act 4 and the endgame. So what else could we do? Add 3 new mini-acts, of course, and we're calling them the interludes. The interludes are a set of 3 temporary side stories that will be included in the game until Act 5 is released, that will take you to level 65 where the endgame can begin. The first interlude sends you on a journey back to Ogham. Renly has been leading the efforts to rebuild Ogham village after the defeat of Count Geonor, but there's a new danger afoot. The nearby town of Halton is surrounded by an impenetrable darkness, and each night their corrupted townfolk emerge to raid the local farmlands. You'll discover new areas and new bosses. You'll need to find your way through the darkness, uncover the source of corruption, Soon you will serve our master. and defeat it. Yes, I shall dance with their corpse. And that's just the first interlude. The second interlude will have you return to the Vasteri Desert, where Asala has been given a sacred duty. When the skies align, the gifting of water requires a chosen Sekima to meet with the Selkari, guardians of the sacred water, but they're nowhere to be found. You will need to track down the Selkari, find those responsible for disrupting the gifting. Čím si to zahraješ jenom o víkendu, povím. Discover the secrets of the ancient ritual. Ale je to cool. Discover new locations, and ultimately help Asala carry out her sacred duty. Now for Interlude 3. As Royal Thaumaturge of the Vaal, Doyani had plans within plans to save his people from the cataclysm perpetuated by Atzeri's lust for power. One such plan involved sealing a group of willing Vaal deep in a great mountain vault near the home of the Asmeri, deep enough to survive the cataclysm. Even though thousands of years have passed, he believes that their descendants may still live, and may be key to defeating the beast. The journey up the mountain will be dangerous. New foes stand in your way. And the further up the mountain you venture, the colder it will become. Explore caves of ice, and enter the Bože, vault všechno itself. tohle jsou Who can vlastně say jako what you will talsety, find které within? můžou použít v endgameu. Takže ten The endgame interludes are nebude 6 to 7 areas each, and generally include 4 furt boss stejných fights as 5 well. map When you put that together with Act 4, that adds up to 35 new areas in the campaign and 24 new bosses. It's worth making clear that the interludes are temporary. When Act 5 and 6 are added, the interludes will be going away. These are side stories after all, but don't worry, the bosses and areas that make up the interlude are all part of the endgame. We're not just going to throw them away. And with that, we don't need cruel difficulty anymore. We do know that it was a pretty big chore to have to play through the campaign multiple times on each character, and this was a huge reason that the campaign could feel like a bit of a slog when playing through again. But we do also have another new feature to address that particular concern as well. So let's talk about sprinting. Jak bude In fungovat 030, sprint? when you hold down the dodge roll button, your character will go into a sprint after they finish the roll. This is available on all character classes, and there's no limitation on how long you can sprint for. The Nice. primary purpose of this feature is to make navigating areas faster when out of combat. Because of Nice. that, if you do take a hit while sprinting, you'll Oh fall bože, to the ale ground. oni tě můžou... The best to idea is to bude use a skill when you see nepoužitelný. monsters. That'll break you out of the sprint so you can engage with no danger. If you do need to run away from monsters, just hold spacebar. You won't be vulnerable during the roll, and you're faster while sprinting than basically any monster in the game, allowing you to retreat from combat. Ale dobře, no, asi to bude Sprint is a pretty použitelný. significant change to PoE 2's gameplay. What I Když like most poběžíš about it od is that we mobek, can anebo bude accelerate the pace mapa of the game for prázdná. those who want that, without having to compromise on PoE 2's more visceral combat systems. Proč je dobrou funkci hned jí So that's the new zabijou? extensions to the campaign, but there's a whole giant league to play through as well. I'll leave that to Mark to talk about later. And that's because what I want to talk about now is the new stuff for your characters. And probably one of the biggest new systems here is with the support gems. Now, support gems are one of the most interesting elements to creating a build. They're what enables so many interesting mechanics and different ways to play. But PoE 2's support gem system has just never been quite right.
One of the major issues is the limitation of only having one support gem of each type on your character. We didn't want builds to just become using the same 5 most powerful supports in every skill. The problem with this design, though, is that it's actually working against using multiple skills in your build. If you can only use each support gem on one skill, it means that you're encouraged to go all in on that one ability. And we want to encourage you to combo your abilities, something needed to change. So with that in mind, we've removed the restriction of having one of each support gem per character. You can now use as many copies as you like. This should drastically increase the amount of possible builds. Vrací se zpátky k jedničce v tomhle. Budeš moct supporty použít u více There are a lot of potential builds that suffered from the previous restriction. For example, a poison build previously couldn't add poison to more than one skill. They couldn't use stacking poison on more than one skill either. This severely limited your ability to combo with anything outside of the specifically designed poison archetype, but now you can. Many utility skills previously couldn't scale to endgame, because the supports that would make them scale were more useful to use in other skills. You would never speed up killing Palm with martial tempo, when you would much rather use it on your primary skill instead. There are more examples like this all over the place. In addition to that, though, we thought there wasn't enough feeling of progression in the supports as you went through the game. There were only 3 tiers of supports, and many of the most important ones were given out at tier 1. Also, there were no strict upgrades, meaning that upgrading supports when you ran out of sockets required quite a lot of thinking. In order to solve these issues, we now also have multiple levels of many supports as you go through the game. Okay. For example, double barrel support gives you an extra bolt, but at the cost of 30% less reload speed. At tier 2, the penalty gets lowered to 20%. But then at tier 3, the support gem gets something new. It now reloads automatically when you heavy stun an enemy. In some cases, the highest tiers might work a little differently, and you'll have to decide if you like the upgrade or not, depending on your build. For example, rapid casting. The first couple of levels gives 15, then 20% increased cast speed. But then at tier 3, it changes to a new approach. For each different spell you cast in the last 8 seconds, you get 10% increased cast speed, which could be a pretty big bonus if you use a lot of different spells. So that's pretty good for upgrades through the campaign, but we wanted to add a little more spice to the endgame for supports too. And that's where our new system, lineage supports, comes in. You can think of these like unique items, but for supports. There are supports that are only available at endgame, but they're much more powerful. Like Ratha's Assault. It's an upgraded version of Double Barrel that reloads your skill as you dodge roll, as well as increasing the number of bolts it can hold. But it does mean that it's the only way you can reload the skill now. Now, unlike regular supports, you can't find these through the uncut support gem. Just like unique items, many of these can be found from specific bosses. And there's a ton in the regular drop pool too. Some of them are fairly rare. Others fairly common. Some of them are build defining. Others are just straight up power upgrades. All in all, there's around 40 lineage supports being added throughout the endgame, so there's a lot of power to find out there. Now, the new support gems are certainly going to open up a lot of builds, but of course we have a huge range of improvements to individual character classes as well. As well as adding new skills, we had a big focus on buffing existing skills so that they can scale well into the endgame. There's a huge amount to cover here, so we're not going to discuss everything. We're just going to quick fire through some of the coolest changes. We wanted to make cold a more useful element on the Ranger, so we've expanded the cold tools available. As well as increasing its range, Escape Shot now creates fragments of ice whenever it hits the ground. These fragments explode after a short time, making the skill better for killing groups of enemies. But not only that, we added an ice fragment support that creates more of them when killing frozen enemies. And a new buff skill called Ice-Tipped Arrows that allows all your arrows to create ice fragments. This already gives Claire to rangers wanting to use ice, but to take further advantage of the ice fragments, Freezing Salvo has been upgraded to shoot additional cold arrows towards every fragment, giving you a nuke-like ability. We've also modified Snipe to consume frozen from enemies, dealing a huge amount more damage, giving you a nice ice single target option. And something you might notice about this is that the bonus is a lot higher against bosses. This is actually a change you'll see throughout the entire game. Since it's a lot harder to freeze a boss, you should get a bigger reward for it. Another theme you'll see throughout the game is making movement feel better. Toxic Growth is a skill that was pretty cool, but a bit annoying to use with the jump that it had. Now Toxic Growth is a range skill, so you can spam it more easily.
And we've also added a new poison skill while we were at it, called Toxic Domain. It creates a small area around you that makes all your attacks create toxic growth pustules, but attached to monsters. Another skill that was annoying to use was Electrocuting Arrow. It's now just a regular arrow, making it easier to use. But it also means you can support it with projectile supports. And it now also has Area of Effect, making it a tool for more than just single target, and allowing it to scale into the endgame. We also added a new spirit reservation called Mirage Archer. This is a meta skill that allows you to create shadowy clones of yourself, to use a skill of your choice. Akorát není připnutý na tebe, jako v jedničce, takže... Of course, one of the other big problems the Ranger had was survivability. Evasion was the weakest of the three defenses, and we wanted to change that. Currently, evasion doesn't evade all types of hits in the game, so you're still vulnerable to things like slams or unblockable attacks. Řekl právě, že evasion byla nejhorší defenziva ve hře. Vědějí vůbec, že v té hře je armor? Unlike evasion, deflect works on everything. And if you successfully deflect a hit, you take 40% less damage. Items can now give you a mod that gives you some amount of deflection based on your evasion. And there's a bunch of it available on the passive tree too. Deflection is rolled in addition to evasion, so this is an upgrade for regular hits too. Takže jestli něco neudělali s armorem, tak nerozumím You can tomu. reach 100% deflect against all hits if you spec into it enough. Of course, this is a buff that helps all Dex characters, so the Mercenary and the Monk, but especially the Huntress, are seeing big defense boosts from this as well. Armor se nepočítá, ani jako defense proto nepočítá, ale hej, asi no. Let's talk about block and parry. Now, one of the big concerns on the release of the Huntress was parry feeling unreliable. One of the big reasons for this is there's a lot of hits that are not blockable, and thus not parryable either. So a huge balance change we're making is that now everything is blockable, except for specifically unblockable red flash skills that bosses use. Okay, dobře. This makes parry much more reliable. And not only that, but to make block and parry nicer to use, you now also move faster than before while using these abilities. This is a massive buff to passive block as well. So to counter that, we did have to lower the max passive block a bit, but overall you should feel much safer. Blok je silnější, bude horší dostat max blok. Fire skills on the warrior were not really cutting the mustard, so we decided we needed to upgrade a bunch of them, but also add some more as well. Let's start with a buff. Volcanic Fissure now branches into multiple fissures, giving it much more clearing potential. We've also added a new skill called Forge Hammer. This skill throws a molten hammer that does a slam at a distance. You can recall the hammer back by using the skill again if you like, but the cool Budeš se hrát na Fire Tora? Using a Warcry makes the hammer explode, making a bunch of volcanic fissures around. Volcanic fissures re-trigger when you slam them, so it's a great skill to make a flaming arena to fight a boss. Tenhle skill se mi líbí, tohle je cool. We also buff Tohle je perfect konečně zajímavý skill pro jako lidi, co and budou change hrát Molten Warrior. Blast to not always force you to move forward. Trust me, it feels a lot better to use now. The skill now has massively boosted chance to ignite monsters as well. And you're going to want to ignite monsters due to a new glory skill called Ancestral Cry. Ancestral Cry charges up with glory by igniting monsters, invoking King Kaum's favor. After you do, use it to channel Kaum's ancestral power. Every attack will be ancestrally boosted with fire. Your very steps will explode, triggering volcanic fissures, and molten balls will erupt from your attacks. What the fuck? Warrior shield skills were another area we wanted to improve. Now that we've got sprint, we actually don't need to have a cooldown on shield charge anymore. Shield charge nemá cooldown, let's the further go. away you are when you use it. Okay. Takže meta movement skill je zpátky shield charge, dobře. Shield wall got significantly upgraded AoE. Also, you can shield charge right through it to trigger all the walls. We also added a new shield Warcry. Fortifying Cry gives you a defensive buff, but it also builds up charge on your shield that empowers your other shield skills. And Magma Barrier now doesn't require timing in order to use. Just wait for your shield to charge up and block. Seismic Cry now stuns enemies that are primed for stun. And we changed the Sunder interaction with Armor Break. It now also gives a Sundered Armor debuff that makes enemies take 40% extra physical damage. Great for bosses. Ancestral Warrior Totem has undergone some pretty significant changes too. We wanted the skill to feel more like using an ultimate. That summoning an ancestor to fight for you was a big deal. So we've changed this totem to require 3 endurance charges to summon, and massively buffed its damage. It also now scales with your weapon damage too.
Since there's no limit anymore, if you build around generating endurance charges, you can summon an entire forest of totems. Že on nemá limit. In order to make that easier, we added some new sources of endurance charges. There's now a support to make perfect strike generate charges, and a support for generating endurance charges from heavy stuns as well. Speaking of totems, we wanted to upgrade the Warbringer. Among the other changes we've made to this class, Answered Call now gives an extra totem, and the spirits have just been generally buffed in many ways. Use it with your limitless ancestral warrior forest to make an army of Karui that would make Tukohama proud. We've also merged the Great Wolf Howl and Warcaller's Bellow support so that you can get all the benefits with 1 point. And Encased in Jade no longer removes the Jade when getting hit, making it a much better defense. Next up, let's talk about accuracy. Accuracy was always intended to be something that warriors didn't need to care about very much so long as they're in close combat. But unfortunately, that's not currently the case. This was particularly annoying with skills like Bone Shatter, which you certainly don't want to mess with. So we significantly buffed your chance to hit at close ranges when you don't have much accuracy. Warriors shouldn't require any accuracy investment in order to hit with close range attacks now. We also wanted to improve armor. Now, one of the major weaknesses of armor is the inability to defend against elemental damage. In order to mitigate this, we're adding a lot more of the stat that allows your armor to defend against elemental damage. It's now available on items and in a lot more places on the passive tree. One of the most important improvements we've made in 030 is to declunk the action and flow of shooting crossbows. You can now reload crossbows without any movement penalty. But not only that, all skills that can be used while moving now slow you for a shorter amount of time. This change benefits everyone, not just crossbow skills. With both of these changes put together, the run and gun playstyle feels much better. It's hard to explain how important this change is for the feel of the class. The Mercenary is also a good chance to talk about how we're rebalancing to make comboing skills much better. Take Shock, for example. It buffs damage and lasts 4 seconds right now, but that isn't really giving you enough time to take advantage of it. If you're going to add a lightning skill into a build that otherwise wouldn't use one, we need to make mechanics like this much better. So we've increased shock duration on monsters to last 8 seconds. And skills like Plasma Blast, which are intended to be good at shocking enemies, now increase the damage bonus by a lot more. You'll find changes like this all around the game. Chill now lasts 8 seconds, giving you more of a reason to weave in cold damage. Ten armor paradoxně bude teď daleko lepší na elemental damage než na making skills like Permafrost Bolts and Incendiary Shot double down on how they're supposed to be used, it makes using them in your build alongside other skills much more likely. We're also making sure to buff specific combos too. The freeze explosions from frag rounds now chain to nearby enemies. And using high velocity rounds with armor break will now fragment the opponent's armor. This causes monsters to take a portion of high velocity rounds damage with every subsequent hit, even tiny pellets. So that means following it with a shotgun blast is way more effective. Now there's a lot more buffs to crossbow skills, but for now I'm just going to talk about the new one we added, the Mortar Cannon. This one lets you socket any grenade skill, and using it will summon a cannon which loads and then fires the grenade you choose. Oh, very cool. To se mi líbí. Another issue on the Mercenary were banners. They were just not very good, so we're doing a big upgrade to them. They now last longer, don't disappear when moving out of them, and we removed the Valor mechanic. They now just give a much more consistent and stronger buff, and you can use them when you get enough glory. On which, one of the main focuses was making various minion types more useful to use together. Melee minions in particular were just not that great compared to ranged ones. As a starting point, we just straight up removed the requirement for minions to have accuracy. Attack minions now always hit, which makes them way better. Brutes got some good numeric buffs, but we also added a new command skill where they do a war cry that intimidates enemies and detonates any frozen monsters and allies around you in a big cold explosion. We've also changed the Frost Mage's command skill to an ability that adds ice armor to your other minions, adding a layer of defense. And it makes them deal cold damage back to the attacker as well. The ice armor also makes the minion count as frozen, so the Brute's Warcry can detonate them too. Oh, very cool. Unearth was changed to work on corpses of your dead skeletons, allowing you to summon the minions more easily in boss fights. And they also got a new jump ability, allowing them to get into combat faster. Ray's Spectre was also feeling pretty weak for the spirit cost they have. To be honest, we were a little afraid of these when we first balanced them.
We've both decreased the spirit cost for a large range of monsters and have significantly increased spectre damage too. They should feel a lot more impactful. Spektry budou zajímavější najednou. Okay. There's also a lot of new spellcaster weapons with newer cult skills. But I'll just talk about one of them that I thought was particularly cool. The Reaping Staff is actually a wicked scythe that gives you a new ability called Reap. When an enemy is low in life, you can dash forward and rake enemies with the scythe to cull them instantly, healing you. It can also inflict critical weakness on enemies too. Now, there's a lot of balance changes in the Witch's Ascendancy classes, but I'll just talk about 2 of them for now. On the Blood Mage, you were previously required to spend your first points on Sanguimancy, which really was supposed to be the downside for being able to access the powerful abilities on the rest of the class. In order to make picking the Blood Mage a better early option, we've made Sanguimancy free, unlocking the power of the rest of the class immediately. On the Infernalist, the Demon form wasn't something people were really using because you lost your weapon stats while transformed. Well, you no longer do, so it's a much better option. Weapon forma bude mít konečně staty zbraně. On the Monk, the wind skills needed a big upgrade for sure. Staggering Palm can now stack up its duration if you use the skill multiple times in a row, so you can keep the effect of all your skills throwing up wind much more easily. Wind Blast had the purpose of building up to dazing an enemy, but dazing just wasn't worth all that effort. Now it just dazes on hit, meaning a single Wind Blast will make all your skills stun enemies more easily. Following up with Vaulting Impact on a dazed enemy previously did a bunch of stun. Now it allows you to break your enemy's stance. When their stance is broken, following up with a fast attack will do way more damage. A cool build that certain people always enjoyed in PoE 1 was hand-to-hand combat, but until now we just didn't have a real way to make it viable. Well, that changes now. The Monk, as a true martial artist, now has the ability to learn the Hollow Palm technique, a keystone that lets you use all quarterstaff skills while unarmed. All quarterstaff attacks now have a special unarmed version, and you get further bonuses to all your attacks from stacking Energy Shield and Evasion on your character. Okay, that's cool. A new keystone we also added to the Monk section of the tree is Walker of the Wilds. This changes Mana Leech to work with elemental damage instead of physical, which is pretty useful for all those elemental attacks the Monk has. Ten Monk by mohl být zajímavý, unarmed. On tam je spousta unarmed nodeček. One of the least used Ascendancy classes in the game is the Acolyte of Chayula, so we knew we needed to make some changes here. One of the key things we had to do was make the chaos damage that the Acolyte can do much more useful. So we've added a new skill, allowing chaos damage to ignite, shock, chill, and freeze, embracing the elemental prowess of the Monk in a truly chaotic fashion. In addition, he can make all of his chaos damage leech. And we've buffed Into the Breach and Embrace the Darkness by moving the effects of the 4-point nodes into the base skills. He also gains a new notable, Grasp of the Void, which leaves void illusions behind you as you dodge roll. If they're killed, they do massive explosions of darkness, dealing damage to everything in sight. Now let's talk about Sorceress skills. One of the things we wanted to improve on the Sorc is the ability to use multiple elements together more effectively. Now, this might seem small, but one of the things pushing you towards using a single element is debuffs like Elemental Curses, which lower resistances of a single element. In order to fix that, we're making quite a lot of game-wide changes to these kinds of mechanics to broaden what they apply to. So for example, there's no longer 3 curses for fire, ice, and lightning. Instead, there's just a single curse that buffs all 3 at the same time. And things like Frostbomb, which gave you cold exposure, now give elemental exposure. You can use it to buff any of your other skills. We also wanted to make switching between different weapon sets smoother, so you can use different elemental staves more effectively. To do that, we've removed the weapon switch time, and now happens instantly. This applies game-wide too. Now, we didn't just want to stop there. We wanted to add some specific mechanics that work between different elements, and that's where elemental infusions come in. Certain skills can now drop elemental infusions. For example, when a Frostbomb explodes, it leaves behind a cold infusion on the ground. After picking it up, you can spend it on one of any number of different skills to transform how they work. Spark will create a nova of cold-infused projectiles. Ice Nova will leave a chilled area on the ground. And we also added a new low-level skill that fires ice shards. Use it with cold infusion though, and the ice shards will explode. Orb of Storms now generates lightning infusions when you cast enough spells near it. And that's all spells, by the way, not just lightning.
Once you have one, you could cast a lightning flame wall, which adds both fire and lightning damage to all the projectiles that pass through it. Or power up Ember Fusillade with lightning, which will generate arcs to nearby enemies as each fireball hits. Tohle dost mění ten styl, jakým budou hrát ty buildy s vícero elementama. Najednou je to zajímavé, je to jiný než PoE jednička, tak velice cool. Get fire infusions by blowing up monsters with living bomb. Then use them with Comet to summon a giant fire meteor from the sky. Or use it with Firestorm, which transforms it from a small area into a much bigger one. Firestorm is unique in that it can be infused by multiple different elements at the same time. Add an ice infusion to rain down ice at the same time as the fire. And add lightning to add deadly strikes from the heavens into the mix. Or use it with all three to generate a storm that is truly apocalyptic. Tohle bylo asi to, co jsem si představoval, když se říkalo, že se v PoE 2 bude. Previously you could use it to shatter ice, but now it works to detonate all of the different elemental elements and make some leave behind infusions. Konečně je to jako zajímavý. And just like how you could previously use it on Frostbolt, you can now also use it on Orb of Storms. A budeš to chtít kombit jenom protože to vypadá cool a dělá to cool interakci, ne protože to dává víc damage. We also have a Spirit Reservation skill and a support gem to help generate them too. To se mi hodně líbí, tohle je velice pěkné. On the passive tree, we've added quite a few new keystones to the Sorceress section. Here are a couple of examples. The Black Flame Covenant keystone converts your fire spells to chaos and causes your ignites to deal chaos damage. Oh, okay. Your fire spells and ignites will also turn purple. Konečně to dělají, konečně dělají tohle, co říkám, the Ritual Cadence keystone causes your invocation skills to trigger more times. It makes them trigger periodically over a longer duration instead of one. Great for those auto-bomber builds. Now, in addition to skill changes, we've added a lot more options for the passive tree for each class. Overall, there are more than 100 new notables on the tree, usually around 20 per class, along with smaller clusters as well. Check out the old version. And here's the new version. It's a lot more dense, and there's more interesting nodes than before. Now, we probably can't go through too many of these in the livestream, so I'll just show you one from each class's area of the tree. We tried to be a lot more thematic with the new nodes. So for example, the Molten One's Gift. It lets the benefit of Armor Break apply to your fire damage. Oh. Or how about Last Stand, which gives you lots of stats as your situation becomes more and more desperate. A lot of these have themes aligning with Ascendancy classes. Like for the Gemling Legionnaire, for example. You have crystallized immunities, which makes you immune to different status ailments depending on which support gem color you have socketed the most. Another Ascendancy class aligned notable is Sanguimatic Rituals. It allows arcane surges to generate life instead of mana, unlocking that support gem to be used with the Blood Mage Ascendancy. In the Sork area, you'll find these Archon nodes that allow you to convert all of your elemental damage to a specific element. You become a Lightning Archon when you spend enough mana, after which all your skills will be converted to lightning, and you will do extra lightning damage as well. We have ones for cold and fire too, with different triggers. Here's another cool one. Elemental Practitioner gives crit bonuses if you've triggered a skill recently, while also making crits generate more energy for triggers. Or maybe you'd like the Great Boar. It gives you a reason to stack dexterity to make you tougher, giving a bonus to life and stun threshold. Or the Cunning Fox. It straight up gives you 5% quality to all your gems. Now, another major change is attribute requirements. We felt like players probably had a few too many nodes and attributes and not enough in interesting passives. So we lowered attribute requirements by 25% across the board. That means you'll have more points to spend on interesting notables rather than just needing to allocate more strength, dex, and int. Now there are way more changes than just these. These are just some of the cooler ones we wanted to show off, but I'd say that's just about enough for now. We're not even half done yet. So I think it's time that we talk about the League, the rise of the Abyssal. And to do that, I'd like to hand things over to huge update. Myslím si, že spousta z toho jako změní to, jak se hraje. Even though there are major changes to the campaign for this update, we want to make sure that every time you come back for an expansion, each area feels different with something extra going on. It is really important to make sure your experience when returning between expansions is fresh and filled with new content. And the way we did this was through leagues. Every expansion we make has a league, which not only has a fresh economy, but also has new content exclusively available in that league. So, let's delve into the details of what Path of Exile 2's first official league is bringing to the table.
The Abyssal are a race that have mastery of forbidden magics and necromancy. They were thought to be extinct, but have merely been biding their time underground. You first encounter signs of the Abyssal in Clairfell, where you discover that during the night, weaker members of the Undead Legion have been attacking the encampment. The townsfolk require your help to investigate where the monsters are coming from and put a stop to their attacks. Out there, ancient creatures, lurking beneath the surface. As you proceed through Rayclast, you'll find fissures in the earth connected to larger pits. The monsters normally inhabiting the area are being affected by it, harmed by it even, having their souls eaten to strengthen the abyssal underground. As you defeat the monsters, the fissure closes and abyssal emerge, angered by you killing their food. Once all those fissures have been sealed, the pit activates, and more abyssal pour out. This is where the larger and more dangerous monsters reveal themselves, as hordes of abyssal spew out from the pit to take your soul. To zní pocitově hůř, než aby z vědničce, then magic abyssal arise. If you kill a rare, then a rare monster will emerge from the pit, having absorbed some or all of its modifiers for itself. This means the monsters emerging will generally be more difficult and more rewarding, as each modifier gets better rewards. If you are able to kill them all, the pit will seal shut. As each pit is closed, it reveals a potential reward. Abyssal troves will rise up out of the pits, allowing you to get some epic loot. Areas often contain many pits, with many fissures, and the amount goes up as you progress through the game, getting more Každá ta fissure má vlastní pit. Dobře, it doesn't stop there. When monster mods are absorbed, they have a chance to become infused with the dark necromancy, transforming them into abyssal modifiers. For example, you defeat this monster with the Mana Siphoner modifier. Their soul is eaten by the pit, and a rare monster emerges. The Mana Siphoner modifier has transformed into Soul Siphoner, and is now amplified in danger and reward. Abyssal pits also interact with other monsters and mechanics. If you defeat a rogue exile that's near one, it'll be revived as a Lichborn that has multiple abyssal modifiers. Lichborn exiles even have their own unique jewel they can drop, if you are lucky enough to encounter and kill them. Killing it will summon a gigantic Giga Larvae creature. Monsters imprisoned in essences near abyssal pits are affected by the abyss too. They will come with an additional new essence item that can be used to craft your items. So, that's your bread and butter of the Abyssal League. Kill surface-dwelling monsters, kill the emerging abyssal, close the fissures, overcome pit encounters, and reap the rewards. There's a lot more to this league, however. Hele, dokud to nebude cestovat po půlce mapy a nebudeš to nahánět a nepůjde to druhým směrem, než chci šíty, tak jsem s tím v pohodě. These are one of the many rewards for your mission to seal the pits. You can use this on a rare item to imbue it with abyssal magic, adding a special hidden modifier to your item. But how do you reveal it? Build mody, akorát že abyss. You'll encounter a new area. This area is overrun by the Abyssal and the Lost Men. After clearing through this area, you'll find the Well of Souls, a giant cavity with a massive vortex of souls swirling beneath you. So how do you reveal the mods on your Abyssal-infused items? Obviously, just throw them in, right? Yes, that's exactly what you do. Before throwing it in, you are given the option of how you want to transform it, in the form of a choice of 3 different modifiers. Once you've chosen your desired mod, throw it in, where it will absorb the power of the souls, and the ominous creature will then retrieve it for you. These modifiers can be ones from the core mod pool, all the way through to specialized modifiers that cannot normally appear on items. During the campaign, you can use it as a way to more easily add useful existing mods. There is a whole set of new and powerful mods you can add to your items. Like this mod for crossbows that allows you to place an additional ballista totem. Or this one that adds spirit to your staff. Or this one that allows you to generate more combo with your quarterstaff skills.
Zajímavý mody. And speaking of in-game, you can also use the system to craft Jsi v waystones. téhle zóně, ty sem fakt budeš With a muset preserved chodit. vertebrae fused into your waystones, you can get some new ty modifiers sem that fakt budeš push muset difficulty chodit. and rewards to new heights. Hej, oni to odstranějí z Here are jedničky, some examples of protože those mods. si lidi stěžují, že to je You úplná always get a choice of 3, so you pičovina, can avoid chodit anything za you don't June. think your character is capable of. A ve dvojce proto vytvoří samotnou lokaci? With this modifier, the natural inhabitants of the area are all spawned near abysses. And there are up to 9 additional abyssal pits in the area, making it just a full-on abyss ruckus. Proč ta PoE dvojka vždycky Or this one, which přinese causes the nějaký final abyssal problém, pit in the který area už jednička to always vyřešila? result in a boss encounter, be it either one underground What the fuck? or Ještě one ho that zhorší. emerges out. There are dozens of these waystone modifiers in total you can get from this crafting. That covers the new crafting mechanic. So what's left? Well, we talked about how when closing pits you can get abyssal troves, but sometimes when closing an abyss, you'll reveal an underground cavern that leads to the abyssal depths. After jumping into the depths, you'll find an abyssal city, swarming with legions of the undead. When Ještě zřevější map underground, every crafting, single jo. rare abyssal enemy will have an abyssal modifier. And at the end of the dungeon, you'll even find a rare with a more powerful Lichborn modifier. Jako kromě tohohle Once ta you're liga able to vypadá defeat velice this dobře. powerful rare, you can also find some nice rewards. Aside from the entire area being valuable due to the abyssal modifiers on the monsters, it has its own specific drops too. One example is a set of lineage supports that can rarely be found in these depths, like Kurgel's Leash. This support empowers both you and your minions when you command them, granting unholy might to you both. Another depth-specific outcome is a set of omen-like items that amplify your abyssal crafting. Additionally, we're adding some new socketables that can drop to from the půjde v abyssal hideoutu, depths. doufám. Jestli ne, Take tak to... Ulaman's Gaze, which can be socketed into your armor. These are a bit special in that you can only have one equipped at a time, but give some pretty powerful effects. Think of them as almost a unique socketable for your equipment. In the endgame, Pedro, proč where you can budeš still vydávat find v depths, hideoutu, přesně, you no. also start to find a different type of underground chamber. In these areas, you'll find an ancient spire, a device being used by commanders of the abyssal factions to plunge Rayclast into a lightless void. Your goal is simple: kill this commander and destroy the spire. There are 4 bosses in the Abyss League, and there are some pretty cool uniques available from them. An example is this belt, Darkness Enthroned. It has 2 sockets. But hold on, socketables don't work on belts. Well, this belt has a special mod that allows it to count as a different slot for the purpose of socketables. This one, for example, counts as a helmet. I kind of want one that counts as a body armor. I wonder how rare that one is. You can also find this unique jewel, Undying Hate. This jewel transforms part of your passive skill tree into an abyssal version and has multiple depths. The deeper it goes, the more of your passive tree is affected, allowing you to fulfill your fantasy of becoming part Abyssal Lich. Now, the last thing that Abyssal commanders can drop is a Finger of the Lich. But what use do you have with a random undead finger? Well, the next time you return to the Well of Souls, with the finger in your inventory, your character will almost feel compelled. To do what, though, you might ask? To jump in. The items you threw in came back more powerful, right? So, what's the worst that could happen? Well, you will just have to find that one out for yourself. Along with the introduction of Act 4 and the interlude, we will be adding 25 new in-game maps. Je to cool, kromě toho, že budeš muset chodit do té lokace. Doufám, že ne. Že to půjde v hideoutu. And giving you opportunities to experience the new boss fights many times. Let's take a look at some examples. Co obsáhlá, jo. Rock Pools is a map where you explore a shallow, rocky coastline, surrounded by coral and filled with sirens. At the end is a giant goblin king boss, ready to eat sulfite and squish you like a bug.
Holton is an Ezomite township which has seen better days. Explore and clear the township to find a gothic, reaper-like Jedno, že tam boss máš teleport. with the Lidi byli ability to líní klikat manipulate v jedničce storms na and June v fire with hideoutu both a byla lightning vedle and tvýho mob wither you with deviceu. chaos. Given some of the Teleportovat se new bosses někam added are a a bit pak more teprve na epic, něco such klikat as je the 100krát Act boss horší. and final bosses of each interlude part, it would be a bit of a waste to just use them as regular map bosses. Instead, we'll be adding some new mechanics to the Atlas that use them. These start appearing pretty fast into the endgame and will help bridge the gap until you do your pinnacle bosses. Protože můžou In mít the ty mapy desert víc. biome, you can encounter a wild sandstorm. 3 maps around the sandstorm contain a device you must activate. Upon doing this, the sandstorm's magic is disrupted, revealing the map inside and allowing you to access it and find the cause. This presents itself in the form of a boss, similar to the existing Citadel bosses. This boss is a Faradin Swordmaster, who has been blessed with the power of a time djinn, allowing him to take his swordsmanship to the next level by replicating himself, maneuvering rapidly, and severing the fabric of time itself with his powerful slashes. Okay, In cool the water boss. biome, you'll encounter a giant maelstrom, where one Water of the biome, maps surrounding the by the water way. biome connects to it, but the connection is obscured. You must run the maps nearby, hoping to find a beacon, which will remove the maelstrom and reveal the connection to that map. Another example is this Vaal vault in the mountain biome. But how do we get inside? Running the adjacent maps to it will yield a key, which you can then use to gain access to this vault. Or, you could just trade for one, I guess. Use the key to dispel the powerful force field surrounding it, leading to the Vaal Elite and their rewards inside. These all contain cool, Uber versions of the Act 4 boss, and the bosses at the end of each part of the interlude. And each have their own exclusive drop pool of new lineage supports, which, as Jonathan spoke about earlier, are powerful support gems that modify your skills in pretty crazy ways. As an example of a lineage support which can come from the Faradin Swordmaster mentioned earlier, we have Garukhan's Resolve, which causes your critical strikes to fork, but requires some mobility on your part to properly enable. From the boss sealed in the Vaal Vault, we have Paquate's Pact, which supports your war cries, causing them to inflict massive amounts of corrupted blood at the cost of your own life. Additionally, some maps can now spawn summoning circles, a room resembling an Ezomite henge. Activating this henge will spawn bosses. It's as simple as that. We'll also be making changes to how affixes and waystones work, as the current prefixes equals good, suffixes equals bad iteration isn't quite hitting the mark. We tried something new here in Path of Exile 2, but after seeing the feedback we decided we actually liked what we had in Path of Exile 1 more. Like Path of Exile 1, each affix will now be both difficult and rewarding. Waystone mods now grant an increase to the number of waystones dropped and an additional specific upside attached to it. This means as you roll your map, they will continue to get more difficult and more rewarding, and allow you to customize the difficulty and rewards of your maps better. For example, the Frostbitten mod, which causes enemies to deal cold damage, also increases the rarity of items dropped as its upside. Whereas the Of Venom suffix modifier, which causes enemies to poison on hit, has the upside of granting increased pack size. Some maps will end up having a lot of rarity, some a lot of pack size, and others will just have a mixture of everything. Due to now having more modifiers granting difficulty, we will of course be reducing the difficulty per modifier to account for this. So, that's your Atlas, maps, and waystones, but what about Breach, Ritual, Pinnacle content, and others of the sort? We're making some changes around this too. The first change is that you'll now be able to invest 2 points into your specific League Atlas trees before having to run the Pinnacle content. Hurá, konečně. Nebudeš There will muset be a jít bossa, aby specific se ti objective for otevřel each ten type of strom. content which grants you those points. For example, in the case of Delirium, it's simple. You just need to find and kill one of the bosses in a map, Omniophobia or Kosis. The rest of the points for each content come from the Pinnacle content, but we're making some changes to accessibility here too.
Currently, access to most pinnacle content requires the same key at the easiest and most difficult version of the content. This creates a negative feeling where at lower difficulties, instead of wanting to run the content, you're often better off just selling it to someone who can run it at maximum difficulty. Znovu to je věc, kterou jednička už vyřešila, oni to přidali do dvojky znovu. Each content will now drop splinters, which will not form into singular items. Instead of using the singular combined item in the realm gate, you can now just bring your splinters. Upon inserting the splinters into the realm gate, an interface will appear, allowing you to pick your difficulty, and you'll notice each difficulty has a different entry cost. This means if you want to run easier difficulties, it costs less, which also allows you to run this content much sooner into the endgame. Because these encounters now just require splinters, their corresponding atlas tree no longer affects the difficulty of them, and has been changed to purely affect the content and maps on the atlas. The Arbiter of Ash works a bit differently. Instead of requiring splinters, he still needs crisis fragments. We now have only 2 difficulties of the Arbiter. The first, requiring the existing fragments obtained from citadels. The second, Uber Arbiter, requires calamity fragments. These come from citadel bosses also, but only once you've allocated the maximum number of points in your boss atlas tree, ensuring those citadels are at their highest difficulty level. Since we're talking about pinnacle content, we also felt that the leveling curve in the late game was a bit too steep. We've smoothed this out a bit so that it's easier to get to the mid-90s. We've also added some new in-game unique items. Let's take a look at a couple. Thunderfist is a pair of gloves that grants Crackling Palm, a skill which empowers your unarmed attacks, granting the ability to call down the storms themselves on enemies you hit. Put simply, literally every monster you hit with your unarmed skills will be struck by powerful lightning. Pair this with the aforementioned Hollow Palm technique to embrace your true unarmed prowess in combat. Another unique we're adding is Henekura's Sight. Equip this amulet to be granted the power of the Mother of Death herself. This is reflected by granting you a skill called Foresight. While you have Foresight, your dodge roll no longer avoids hits. But instead, being hit while dodge rolling restores you to full life and makes you unable to die for a brief period of time. You'll notice when this does occur, a copy of your character appears and takes the full damage. This is you seeing that future, as if you hadn't been wearing the amulet. Ultimately, your in-game experience should be more streamlined. With new content to find, you'll be able to invest in your atlas trees sooner, engage with pinnacle content faster, have less FOMO running said pinnacle content, reach higher levels easier, and do all of that while finding many new chase in-game items. Teď ještě řekni, že jste odstranili věže a já budu spokojený. But what about crafting them? We've taken a step back and looked at some of our crafting systems to make some notable improvements. Let's start with essences, which suffered from an issue where the regular essences were effectively useless and didn't give players the tools or excitement that a crafting system should provide. To alleviate these concerns, essences are being changed in a few ways. Firstly, they're being changed to function like regals and add specific modifiers with specific values, meaning you know exactly what you're going to get. We found that players were often bottlenecked by regal orbs when crafting in the campaign, so this helps to fill that gap, allowing you to better upgrade your items. For example, this Lesser Essence of Flames, which will be able to add a flat amount of fire damage to your magic martial weapons. Secondly, we're adding many more tiers. That Lesser Essence of Flames, for example, has a regular variant and a greater variant too, adding even more fire damage with each upgrade. The intention of this is so that when you find one early on, you don't worry about holding on to it till later to use on a higher level item. You should feel free to use them as they come to get powerful upgrades during the campaign. Lastly, our highest tier of essences, now called Perfect Essences, will function like a Chaos Orb instead of a Regal. So it will replace one of the modifiers on your rare items with the specified mod, such as this Perfect Essence of Flames. You'll notice this one doesn't just add flat fire damage like the ones before it. The Perfect Essences often give something a bit different, with some opportunities to be pretty damn powerful.
There are many different essences, each with many tiers, covering many of the more core modifiers you'd want on items early on, through to chase specialized ones for in-game. Speaking of in-game, we really wanted to expand our crafting options for late in-game crafting projects. You might have noticed that at in-game, you get way too many transmutes. Wouldn't it be nice if some of those didn't drop, but instead you got something a little more powerful? At higher levels, you can now find Greater Orb of Transmutation and Perfect Orb of Transmutation. These can be used on normal items to upgrade them to magic, ensuring that the modifier generated is of a minimum level. This is similar to how you find higher tier items on the ground, but for crafting. These higher tiers will also exist for Orb of Augmentation, Exalted Orb, and Chaos Orb. Meaning you can get all of the orbs required to take your item from normal rarity to a fully completed rare with guaranteed high tier mods. Oni je znovu jako přidali do dvojky. Znovu je řešejí. Ale řešejí líp tentokrát. Now in in-game you can start to find exceptional items. These are items that drop at normal rarity and are perfect for your from-scratch crafting projects. They can come with extra quality, up to 30%, or an additional socket to use your crafting socketables in. And yes, they can be corrupted for yet another socket. You can also get exceptional unique items. To add even further to your crafting arsenal, we've added a whole suite of new omens to ritual content and removed some of the more unimpactful ones that weren't being used. Some of the new omens include the Omen of the Ancients, which will cause your next Orb of Chance to not destroy the item, but generate a random unique of the same class. Or the Omen of Sanctification, which is my new favorite. This will cause your next Divine Orb used on a rare item to reroll the values of its modifiers, allowing it to exceed the normal minimum and maximum values, raising the ceiling on the new most powerful rare items in the game. This Omen will also cause your item to become sanctified. Sanctified items cannot be crafted, just like corrupted ones, so consider carefully when you use this. Another is the Omen of Chaotic Monsters, which will cause your next Chaos Orb to reroll all modifiers on a Waystone, allowing you to fix your maps if you get some modifiers that are not feasible for your build. Besides these examples, there is a huge variety of new omens for you to discover in your ritual encounters. With the release of Act 4, notably taking place in the Karori archipelago, you'll be able to now find a new currency item, Henikora's Lock. Henikora, the Karori goddess of death, has the power of foresight and is able to see many futures, including the outcome of your next craft. So, imbuing her lock onto an item gives you that same power too. For example, you'll know whether or not to use an Exalted Orb on your item, as you will know exactly what the outcome is. So, with all these new crafting improvements, it's safe to say you're going to be making some epic items, and not necessarily just ones for yourself. So given that, it's time to talk about a massive one. No tak ukažte, new trade system, na to všichni čekali. It's finally here. The moment we've all been waiting for. Fully asynchronous trade. Over the years, the way players trade with each other in Path of Exile 1 has morphed from using the forums through to the in-game chat, all the way through to using the website. These systems, in all their iterations, work for a while, but with each iteration, new problems eventually reveal themselves. Be it requiring you to be in your hideout too much instead of out there killing monsters, or never getting responses from people who are either AFK, just can't be bothered. In order to finally solve this, and this has been a long time coming, we're adding a new system that allows you to buy items from other players without requiring the seller to be present. They can continue farming, killing monsters, AFK as they please, and can even be offline. With the introduction of King's March in Act 4, you will encounter Ange, assistant to Rog in the Meridian Free Traders Company. Over the last 2 decades or so, since Path of Exile 1's storyline, Faustus has handed down his knowledge and expertise to Ange, and she is now ready to take over his business.
If you have a hideout unlocked already, you can immediately invite her there. If you don't have a hideout yet, you will need to acquire one. You can do this by completing a quest to defeat one of the bosses inhabiting an island in Act 4, allowing you then to take a slice of it for yourself, making it your new home and base of operations. Once invited to your hideout, she will now serve as operating your currency exchange, but also serve as the figurehead in your new trading empire. So, how does this new system work? In the existing trade system, you would list items for sale in premium stash tabs. And then when someone wanted one, you'd have to take it out for yourself and trade it to them. Now, instead of using those, you can give your items to Ange so she can sell them for you. Each item must have a price set. The prices are set using in-game currency items, such as Exalted Orbs or Chaos Orbs. Once the price is set, other players will be able to find the item by searching for it on the trade website. Once a desired item has been found, you can hit a button, which will instantly teleport your character in-game to their hideout. Then, you can immediately purchase the item, and while there, if you want, browse their other goods, in case there's a good deal someone else hasn't yet discovered. You'll notice that as a buyer, on top of the currency the seller set for the price, it also costs gold to purchase an item, as Ange has bills to pay after all. As a seller, you'll immediately receive a notification when an item of yours is sold, and can also see an effect above Ange in your hideout when she has unclaimed currency. Just go talk to her, claim your currency, and continue playing at your leisure. As many people already acquired premium stash tabs for the purpose of the trade system, we wanted to add a way for you to convert your existing tabs to merchants tabs, if you want. You can do that here, on the website, but only if you purchase those tabs before the release of the third edict. To clarify, the existing trade system will remain fully intact, so your premium stash tabs will not lose any of their functionality. Pořád můžeš tradovat i starým People might want to switch over to this new system. We Je to dobrý cash grab z jejich strany, and are looking forward to trying it out with you. As we are not able to test internally with an entire thriving economy, there will certainly be some kinks to work out. Based on how the system goes, we will be adding it to Path of Exile 1 when ready, so any of the tabs you purchase will also be usable there later. Next up, Trademakra by museli ignorovat listingy v normálních stežkách. Today, we're launching two new series of supporter packs, the Justice and Trathan Executioner packs. Each tier contains the pack's full face value in points, alongside several exclusive microtransactions. As always, the microtransactions in these packs are purely cosmetic and do not affect your character's power or progression in any way. Ale cool. Dobrázně. Udělali to docela dobře. Contains 6 exclusive microtransactions. Claim glory after defeating nejlepší řešení, jaký mohli udělat. To pojde na webu filtrovat, já doufám, že ano. The Sphinx Mystic Hideout decoration will identify items for you, displaying them as it does so. This ancient creature has been presented with many items over the eons, so has some strong expressions to make on the quality of your wares. Become a true warrior, worthy of delivering the justice of the eternal gods with the Apostle of Justice armor set. This armor set also comes with a matching back attachment containing a set of scales to measure your worth. With the Apostle of Justice finisher effect equipped, the Goddess of Justice herself will appear to decide on a verdict for slain unique enemies. Witness as she decides the fate of your slain Ale foes. v tom atlasu bude spousta nových věcí a nových layoutů. Banished to the underworld. The Griffin fledgling pet will be your courageous companion as you journey throughout Rayclast. Take your place in the skies in the Plateau of the Gods hideout. This hideout comes with many different sections for setting up your home or base of operations. In order to travel between them, you simply just need to walk off the edge. Like a true eternal god, you can float between the mountains on the clouds themselves.
The Trathan Executioner pack series also contains 6 exclusive microtransactions. The Trathan Executioner finisher effect is a brutal display of Trathan might, Vypadá velice dobře ten crushing update, slain unique překvapivě. enemies as if they were bugs beneath your heel. As a Trathan Executioner, you're the perfect master for the ever-hungry carrion raptor pet. It has taken a particular liking to the taste of other pets, and at your command it will swoop down and eviscerate them, proceeding to satisfy its hunger by feeding on their corpse. The nobles of the 4 major Trathan houses had their mercenaries, but if their hired hands became notably irritating, they'd have to call in the Trathan Executioners. You can now embrace their methods and become brutality incarnate with the cruel Trathan Executioner armor set. V základu vypadá, že nebude žádná free. Prémiový stečky, který si skoupil před tímhle updatem, budeš moct změnit na ty tradeový. Nebo si koupit rovnou nový. Vypadá to, že v základu nebude žádná. Snad třeba aspoň jednu by mohli dát, to by bylo rozumný. The swirling blood increases in volume as your spree of slaughter continues. Both this effect and the cloak use the same kill streak for tracking how much blood is shown. After a long and tiring day of executions, enjoy a relaxing game of dice with the Goblin Gambler's Hideout decoration. They'll definitely be playing fair, right? Nice. The Pulverizer map device brings a horrid efficiency to punishing the damned of Trathus. Each map you open will execute. Protože jedno má jako default, dávalo by to naprostý smysl. This map device in its true ruthlessness tracks the total number of monsters killed, your kills per second, and your largest kill streak up to the point of the map being completed. This is then displayed on a leaderboard, so you can take a measure of you and your friends' violence. Kdyby to lokalizado, nebylo by to okay. Co je nejhorší, že jako ono, současný trade je v úzovkách loknutý, jenom ti řeknou, nemusíš to používat. On už jako je, ale dávalo by smysl to nemít loknutý a namlsat lidi jednou stečkou samozřejmě. Ten update ale vypadá velice dobře. Path of Exile 2, the third edict's patch notes. With the release at the end of next week, our community team will be posting crucial information you need for the release. Keep an eye on the news. Thanks for joining us today and checking out our latest developments. We're looking forward to seeing your experiences with Act 4 and its new bosses, fighting the Abyssal, trying new builds, and crafting new items. We'll begin the Q&A shortly, so please get your questions ready. Myslím, že spousta lidí je asi 103k na tom oficiálním kanálu lidí. Nice. OK. To není málo. Jesus. Myslím, že spousta lidí bude trošku zklamaných z toho, že není nová klása, ale myslím, že ten update je fakt obří. Jsem nečekal, že bude tak velký ten update. Že bude nová klasa, se čeká. Já myslím, že většina lidí, nebo spousta lidí jako čekala tu novou klásu, opravdě. Mají nějaký ten... ale... ukazuje... na livestream a na trailery. Nemají tady nějaký... Third edict, tady dobrý. Spousta lidí jako čekala toho druida. Na druhou stránku ten update je fakt jako obří. A je tam spousta věcí, které změní to, jak budeš hrát PoEčko, což je velice cool. Líbí se mi to. To zrovna mohli přidat. Já myslím, že se to změní jako v základu docela dost. Říkáš, že musí u toho nového tradu být prodejce online? Ne, nemusíš být online. Můžeš být off. Je to úplně asynchronní. Vůbec nemusíš být online. Support gamy udělají hodně, přidávají spoustu nových skillů jako takových. Ty keystony, třeba ta
sorcererka, všeobecně jakoby ty multi-elementy se najednou začnou hrát úplně jinak a začínají se tam konečně objevovat komba, tohleto. Začínají se tam konečně objevovat komba, který jsou jako zajímavý. A který budeš chtít dělat, protože je to zajímavý, protože to vypadá cool, úplně to mění ten playstyle a nejenom, že bys měl udělat kombo, protože to dá víc damage. To jako nikdo dělat nebude, že jo. To ve finále jako je efektivnější držet pravý tlačítko myši. A dávat menší damage, ale furt, než jako kombit. Tohleto najednou je zajímavý. Tohle je směr, kterým jsem si myslel, že to bude od začátku. A konečně je tady fakt spousta změn, které jsou velice, velice zajímavý. A dávají smysl. Perfect Exaltator. Minimální modifier level 50. Tohle je velice dobrý. Spousta dobrých změn. Esence vypadají najednou dobře. Ty omeny vypadají velice zajímavě. Hynekoralok vůbec nebudu nic říkat. Anan to vypadalo cool. Marojérky budu přidávat. Very nice. Spousta těch nových endgameových map vypadá zajímavě. Přišlo mi, že ty endgameové mapy můžou mít víc těch propojení. Dřív tam byl nějaký jako abstraktní omezení na to, že mohli mít snad jenom 4, stejně jako Delph v pojedničce, což není se čemu divit, je to na tom založený. Teď to vypadá, že tam prostě nebude stávat takový to, že jako najdeš slepou uličku v uvozovkách. To vypadá velice fajn. Ty Lineage Sport gamy hodně změní gameplay a umožní ti trošku pomnit ten byl třeba potom v endgameu proti tomu, co máš na začátku. To je taky důležitý. Ten asynchronní trade je úplně cool. Já myslím, že dobrý. To docela jistý, že až na mě Briči poběží 1000 monster, tak nebudu chtít dělat kombo, protože jsou zajímavý. Záleží, jak to bude pocitově samozřejmě, jasně. Ale je tam spousta věcí, jako třeba ten weapon swap, že tam není na něj ta penalizace a podobně. Takže by to mohlo by to pomoct. A ve finále možná to, že budeš moct používat stejný support na více skillů, ti taky dovolí dělat ty komba víc, protože budeš mít třeba 2 skilly, které budou dávat, budou plnohodnotný, budou dávat plnou damage, ale zároveň se budou moct jako kombit mezi sebou. Myslím, že to bude proveditelnější, než to bylo doteď. Uvidíme pocitově samozřejmě. Čekal jsem třeba nový typy zbraní a tak, ty přijdou s klasama vždycky, no. To říkali, že typy zbraní budou spojený s klasama. Velice, velice cool. Změny. Fakt jsem vlastně docela překvapený. Máme 4. akt, máme ty mezi aktíky dočasný. Líbí se tam. Nebudeme se opakovat běhat 3 akty 2krát. Příští pátek, rákosničku. Příští pátek. 5.9. A ten Abyss vypadá cool, až na to, že to vypadá, že budeš muset na ten unveiling chodit do té lokace, což je úplný bullshit a jestli to tak bude a nepůjde to unveilovat přímo v hideoutu, tak je lidi sežerou a do té nepřijde update, že to budeš moct dělat v hideoutu. Pro mě velká změna. Pěsničky vypadaly moc pěkně, hej, jo no, Deflect byla už věc druhá, to se mi vůbec nelíbilo na druhou stranu. Tady já myslím, že Evasion vůbec nepotřeboval buff. Evasion bylo naopak jako extrémně silný. Už teď. Já tomu nerozumím, proč buffujou Evasion. To je fakt věc, kterou naprosto nechápu. Proč buffujou Evasion. A Armor dostal buff, kdy bude velice silný proti elemental damage, ale bude stejně nepoužitelný, jako je doteď proti physical. Nechápu to. To jsou 2 věci, kterým jako fakt nerozumím. Proč Evasion dostává takový buff s tím deflectionem? Protože to fakt nebylo potřeba. Já mám pocit, že si spletli hru a ten buff armoru je cool, ale furt to neřeší ten zásadní problém armoru, že armor jako defenziva proti physical damage je úplně k ničemu, proti physical damage. Proti elemental damage, když si nabereš ty nové věci, tak bude extrémně silný, protože ty nejdřív tu damage zredukuješ rezistama a pak se bude aplikovat armor, pokud to neobrátili, nebo neobrátějí.
A díky tomu ten armor proti elemental damage bude extrémně silný. Ale proti physical damage neudělá vůbec nic. A stejně, když budeš full armor build, tak budeš chcípat na co? Na physical damage, což prostě nedává smysl, že jo. Ale bude buffnutý blok, takže bude prostě cesta je evasion nebo blok a nic mezi tím jako moc nebude fungovat. No. A nebo zase mít bambilion energy shieldu. Viktora, děkuji ti za raidík. Děkuji. Dobrý večer vám všem přeji. Děkuji za followy. A co říkáte na updateík PoE 2? Já jsem vlastně docela spokojený. Tam spousta zásadních změn. Pár věcí mě teda trošku vytočilo, jako tady armor a evasion, ale jinak dobrý. Velice fajn. Co tady zkouška ten milý hand combat monk s těma rukavicemi na lightning, jo, to vypadá velice cool. Všeobecně to milíčko vypadá cool. Teď tam byla spousta, už teďka tam byla spousta unarmed nodeček. S tím, že rozšířil ten strom, tak to bude možná ještě větší šílenost a konečně využiješ. Docela se mi líbí ten unarmed monk, to je cool. Líbí se mi to, že budeš moc zajímavě kombit u té sorcky a nejenom u sorcky, ono to půjde udělat jako i jinde. A ty elementy, to vypadá velice fajn. Konečně, jak říkám, to bude jako zajímavý třeba. Ten raiding je taky velice cool. Sklamaný straighten jsem si představoval mnohem jinak. Já myslím, že to je způsob, který je někde mezi tím, co chtějí příznivci nějakého auction houseu a zastánci toho současného tradu. Že vlastně jako je to OK řešení pro obě strany. A bude to nejmenší pain pro ně jakoby, aby to neohrozilo ten trade jako takovej, i když jako trade v PoE 2 je s cenama Exaltu a podobně velice divoký, ale s tím, jak jsou nový orby a nové věci, tak to možná se taky trošku jako změní a srovná. Moc spoko, tak jsem zde sedí, škoda druida zbraní, jinak bambič. Jo, jako kdyby přidali ještě klásu, tak by to bylo ten out of ten, jasně. Ale velice dobrý, velice víc. Těším se na akt. Ty nový lokace vypadaly cool, nový bossové vypadají docela cool. A jak říkám, je tam spousta věcí, které si myslím, že jako změnějí to, jak jako budeš hrát tu hru. Pro spoustu lidí, kteří jsou jako fakt jako 100% blásteři a jediný způsob, kterým jsou ochotní hrát, je hrát lightning arrow nebo nějakou lightning spearu a klikat na right click a běhat po mapě a dropovat bambiliony divinů, se toho možná zase tolik nezmění ve vší upřímnosti. A myslím, že to jako není ta většina lidí. Je to část, kterou jako uvidíš hodně na Twitchi, ale většina lidí tak jako nehraje, takže whatever. Myslím si, že většině lidí se bude PoE 2 teď hrát značně líp, než se hrálo. Což je asi důležitý. Scénici se budou dělat pořád. Já mám pocit, že jako se nastíňovalo, že by s tím měla přijít možnost Toty, jako Trial of the Ancestors. Oni to nezmínili, že? To bylo zmíněný trošku i, že by to mohl být někde v těch líkách, ale nakonec asi ne. Tak já většina věcí, o kterých mluvím, to mě bylo, že jste chutili to, o čem mluvím Mark, přesně opačně. Ono je zase možná dobrý, že tam jsou jako dva protipole. To vedou. Dobrý bude, že minioni nemají jako rasy, to je dobrá změna, jo, je to řešení. Myslím, že to je blbost, aby se člověk musel starat o akorasy svých minionů. No ať se až uvidí ten nový pasivní strom, tak chytnou defekt. A ono to je dobrý filtr. Když někdo otevře pasivní strom, tak se rovnou řekne, hej, tohle je hra, která je pro mě, v tom se tady hezky prostě vyřádím. A nebo to někdo otevře, dostane z toho mrtvici a už v životě PoEčko nezapne a to je asi jako OK. Je to dobrý filtr na to, jestli jako jsi člověk, který má hrát PoEčko nebo ne. Chceme, aby PoE 2 bylo víc game friendly a proto vám představujeme vylepšený passive tree. No. Nový supporter packy, hele, většinou to dělají, takže se dají koupit rovnou. Předpokládám, že můžeš koupit rovnou. A ty supporter packy nevypadaly úplně blbě.
A nicméně, já nevím, pokud někdo nestihl úplně začátek, teďka během toho releaseu, toho updateu bude free weekend, takže kdo nemá koupenou třeba PoE 2, tak si to může vyzkoušet zadarmo ten víkend. Po víkendu už to zase bude fungovat jenom, když má člověk klíč, ale minimálně na oskoušení si myslím, že to bude strašně fajn, že budou mít free víkend a lidi si to budou moct prostě oskoušet. To je velice fajn. Ten Warrior vypadá dobře, že? Hej, hlavně ten skill, který jde prokovat znovu a znovu těma slamama, to vypadá... A Hammer Throw vypadal, protože ten Hammer Throw vypadá prostě všeobecně dobře. Jestli Hammer Throw nebude mít gimmick na víc kladívek, tak to ne. Já si myslím, že to možná bude braný jako projektil. Pro i challenge rewards nezmiňovali, myslím si, že ne. A myslím si, že na challenge budou asi čekat až třeba na full release, bych si tak jako tipnul. Je fakt, že challenge jsou věc, která drží spoustu lidí, třeba u PoE 1, takže by jim to jakoby pomohlo tam udržet ty lidi delší dobu, ale myslím si, že oni jsou zase ve fázi, kdy u té PoE 2 nutně nepotřebují ty lidi jako držet dlouhou dobu. Teďka, když vyjde nová liga třeba. Oni potřebují, by to spousta lidí otestovala a napsala na Reddit spoustu rozvášněných threadů, jak je to špatný, a nebo občas výjimečně, že je něco dobrýho. Oni sebrali feedback a začali pracovat na úpravách toho, co se lidem fakt jako nelíbí, co nefunguje, a na to jim stačí reálně prostě 2 týdny. Oni nutně nepotřebují v této fázi hry, si myslím, jako vlastně udržet ty lidi dlouhodobě. Takže challenge si myslím, že pro ně nemají prioritu. A je to asi OK. Proč tam to nebyl napsán? Yikes. A tak třeba nějaký super support nový. Co mi Demon forma uvičky, další verze. Jo, hlavně to, že ti to bude držet staty zbraní, to je velice fajn. Ligu skipnul, Last Epoch bude stačit k vybnutí. Já myslím, že u Last Epochu tentokrát bych nedokázal vydržet třeba jako ten měsíc. Tu minulou ligu? Určitě. Tudle, já si myslím, že tam není tolik toho, co by mě udrželo. Tady to přijde mi, i když jako je to v úzovkách jenom jeden akt, nemám novou klasu, a přijde mi, že tam je tolik změn, že mě to možná jako udrží nějakou chvíli, no. Uvidíme pocitově zase, jako můžeme si tady povídat a všechno to bude o tom, jak se to ve finále bude hrát. Ale vypadá to velice fajn. Jediný, co mě fakt jako extrémně irituje, je to, že to vypadá, že se budeš muset vracet pro unveilování do této lokace, což je úplnej bullshit. Oni 2 měsíce zpátky to odstranili z PoE 1, aby ti to dali do PoE 2. Nedává to žádný smysl. Tak kdyby to dělali rozdílný lidi a oni to dělají ty stejný lidi, já to nerozumím. Mně se docela líbily supporty. Ten hideout vypadal docela zajímavý, ten map device taky cool. Abyste nám rád ani v 1 dvojky nebylo na mé bingo kartě. Ten Abyss vypadá, že by mohl být použitelný, protože tady nebudeš honit ten Fisher po celý mapě, doufejme. Jenom prostě přijdeš, bude tam Fisher, zabiješ monstra, otevře se díra, zabiješ monstra, jdeš dál. Mohl by to být docela cool encounter. Zase opět uvidíme, jaký to bude prostě pocitové během hraní. Jo. Protože byl představený King's March tam není, protože 4. akt bude z velké části v King's March. Ten King's March, který si v úzovkách stavěl v PoE 1, je prakticky v PoE 2 vystavený a je to lokace toho 4. aktu. Ty z King's Marche budeš vyplouvat na ty jednotlivý karuje ostrůvky. Takže bude to hlavní město 4. aktu prakticky. Ale jako King's March mechanika jako taková tam nebude a je to dobře, si myslím. Já si myslím, že byla možná chyba jí tu mechaniku jako přidávat do 1. Že ty lodě jsou... Mapeři jsou zajímaví, lodě jsou zajímaví, ale myslím si, že to strašně nabourává
nějak tu ekonomiku té hry upřímně. Doufám, že do 2 nepřidají King's March, byla by to dle mého velká chyba. Probíhá to a to traduje to, že to nemůže jako v po1 naházet za Divine a při spamu zdražovat, prostě se to prodá pod cenou. Můžeš to udělat furt, můžeš použít starý typ tradu. Pokud si něčím nebudeš jistý tou cenou, dej to do prémiové stежky a listni to na trade jako normálně. Když to bude pod cenou, tak ten spam dostaneš. Můžeš to furt udělat, furt bude dostupný ten starý trade vedle toho nového. Ale samozřejmě pokud budeš využívat nový trade, bude pro ty lidi, který flipujou, bude daleko jednodušší flipovat samozřejmě. Bude jim stačit mít goldy. Teoreticky jsme MC spojená, chodíme rozvážet zásilky na ty ostrovy, tak něco. Dobré, dámy a pánové, je 23:26, já jsem tady déle, než jsem původně chtěl být, doufal jsem, že ten reveal bude kratší. Já to jdu zabalit, děkuji Viktora ještě jednou za rejdík, já vás ještě někam hodím, jestli je kam, to je zásadní otázka. Vás kam hodit? A někoho by nám vydržel u PoEčka ještě. Jste to mohli probírat, hej, vypadá to, že ne, dobře. A nebudem to komplikovat, já vás raidnu na ten Ofiko kanál, běží tam Q&A, můžete tam ještě brknout na Q&A se Zigim, tam se velice často objeví spousta dalších informací, které nezazněly v tom revealu. Takže na to můžete mrknout, anebo to můžete jít zabalit stejně jako já, protože zítra mám spoustu důležitých věcí. Ne česky. Jo, oni mají vypnutý raidy, já vás nemůžu raidnout tam jako Path of Exile kanál. Mortar hraje? Kouká na PoEčko? Jo, kouká, dobré. Raidem Mortera. Výborně. Vyřešeno, děkuji. Raidem Mortera, pozdravte ho. Užijte si zbytek večera, uvidíme se zítra večer vlastně u Last Epochu. Zítra nám začíná Last Epoch, budou nějaký Twitch dropy a podobně během Last Epochu, takže pokud vás zajímá akční RPGčka, zítra máme co dělat, budeme mít týden Last Epochu, pak ho rána po R2. Tak hráme po nám. Mějte se fajn, dobrou noc vám přeju a uvidíme se zítra. Začínáme nějak v 6, jakmile začne Last Epoch. Mějte se, ahoj.